Díl plný novinek odstartuje Jakub Heitmar z Draků Brno, který nám představí svá extraligová nej. V rubrice Naše šatna se dozvíme zajímavé informace o Arrows Ostrava. Podíváme se, jak se daří českým hráčům zámoří. Hráči Tempa ukáží spolupráci v hádání slov a nakonec se podíváme opět na novinky ze sociálních sítí. Nabitý program právě začíná. Dlouhodobá opora Draků Brno, reprezentant a začínající trenér Jakub Heitmar se podělí s fanoušky o svá extraligová nej. Draci Brno, náš stadion v Komárově. Protože je to domácí stadion, nejlepší hřiště u nás, jakoby co se týče povrchu, jo, světel, všeho, a mám to kousek. To bude asi to Blansko. Tam je vždycky zima, tma. Jo, a poprvé, když tam měl táta, tak mě říkal, že si nikdy nemyslel, že se dá baseball hrát při svíčkách, protože to osvětlení je šílený tam. To budou asi Arrows, no, vždycky jakoby ty top týmy, tak ty mají jakoby nejlepší, ty zápasy mají nejlepší atmosféru, takže to jsou Arrows, Eagles, no asi tady tyhle ty dva. Tak my jsme se vždycky trápili v té Olomouci. No, Olomouc, Plansko, ti už teďka teda Olomouc není v extralize, ale no, možná i kvůli tomu hřišti, no, vždycky buď to tam je zima nebo vedro, takže asi tady ty Olomouc, Plansko. No. Já nevím, podle mě všichni jsou pro mě největší rivalové a když si stoupnu na hřiště, tak mě jedno, kdo je proti mě. No, takže já to nijak nerozlišuju na to, jestli ten je z Ostravy, ten z Prahy, prostě jak mě přijdu na hřiště, tak všichni, co hrajou proti mě, jsou rivalové. Nejoblíbenější protihráč Čech je hodně, tak to jsou kluci z nároďáku, teď už se bavíme o Praze, Matěj Hejma, Boris Bokaj v Ostravě, takže asi tady tyhle dva. To asi nejde takhle vypíchnout. No. Každý ten ročník má svoje dobré zápasy, svoje horší. A vždycky pak ty důležitý zápasy, tak ty mám rád, ty finálové série a tak, ale těžko můžu vypíchnout jeden. No. Další novinkou ve druhém díle Showtime je rubrika Naše šatna, ve které vás vždy dvojice hráčů z extraligového týmu seznámí se svými spoluhráči. Začínáme v Ostravě u mistrovských Arrows s Jakubem Malíkem a Ondřejem Satoriou. Já bych řekl, že Jabu. Nebo se snaží se o to. Jak si vždycky tu svoji palmičku nahodí dozadu. Nepřijde kreplík ještě, taky takový. Trošku. OK. Tak to jsem jednoznačně já. No, já myslím, že Jabu. Nebo Jabu. Každý zápas přijde pozdě. Každý zápas přijde pozdě. Vždycky zácpá nebo já nevím. I když jo, já, jako jo, asi jo. Snaží se to zahrát vždycky do autu. Jo, vždycky uspala Rudna. To je Jabu. Jabu bude všude asi, protože... Jo, on furt zapomíná, třeba nemá kalhoty nebo nemá rukavici. Hlavně... Nebo ještě jeho bratr, ten vždycky jde na trénink a nemá spajky nebo rukavici. Hlavně si vždycky něco půjčí a pak to furt nosí celou sezonu a pak už to ani nevrací. Mají to půjčené oblečení. Zase Jabu. Jabu bude asi všude. No, jo, ale... možná jsem na druhém místě. A ty už se celkem uklidnil, no. Ještě bych řekl občas... Jo, byl Terel. Jo. Jak nám rozbil ledničku, no, ale v klidu. Ale asi Jabu taky, no, kolikrát zbytečně. Já mám takovou, jako nevím, já bych řekl Kuba Kubica, protože si pamatuju, jak jsme jeli z výletu a v 90 jel asi 40. Až jel jsem se šmoldy v autě a ten nadával na něho celou cestu a troubil po něm. Nejrychlejší je ještě Boris. No to jednoznačně, to jednoznačně. To je těžký. Tak každý chceme vyhrát, já nevím, tyjo, kdo by mohl být takový jako... Já si uvedl Borise, který spíš vyžaduje takovou tu preciznost. Jo, disciplínu. A zlepšit, ale jinak soutěživost, no tak nevím, snažíme se to občas vyhecovat nějakou sázkou, ale
Ale jinak asi nikdo tam není vysloveně, že by si hlídal každé číslo. No. Tak ještě v dobách, kdy u nás hrál, tak to byl určitě Tomáš Ondra, si myslím, jako tam není o čem. A jako jinak si myslím, že Jabu zase, to je od něho znám příběh, takže Jabu. Teďka to bude Jabu. Jabu a jeho fitness centrum. A jeho ta, jak se jmenovala ta jeho paní? Paní Iva. Iva. Paní Iva. To je úplně rozebírat, ale. Tak to si myslím, že bude Grapplík asi. Grapplík a Radim Novotný, tady tyhle ti dva určitě. Kluci makají mladí, takže nevidět, že se chcou někde posunout ještě dál. Tuny? Dá se říct, ale já nevím, jestli on je líný, on je spíš, já nevím, no. Tam je takový Meďa. Mhm. Meďa, no. Jsme mu říkali Perníček, no, to se mu ale moc nelíbilo. Možná, když si bych řekl takový ten Honza Míček, ne Míček, Mičis, jo. Obrovský. Obrovský, ale jako asi tam není vysloveně někdo, kdo bych řekl, že je lenivý, to určitě ne. Myslím, že když jsme opili, tak jsme všichni vtipní. Asi tak. Tím bych to ukončil. Tak všechno. Alda? Jo. Alda. On je gurma. On si hodně objednává více chodové menu. Jo, on vždycky. I když na to nevypadá, není moc velký, tak jako docela dost do jeho vládě. A musí to pozorovat cíle, on si vždycky nechá maso na posled. Jo, přímo. Přílohy s ní první, ale maso zůstane na posled. Česká stopa ve Spojených státech se zvětšuje. V současné době se prohání po zámořských hřištích 7 českých hráčů. Nyní se podíváme, jak se jim v sezóně 2020 zatím daří. Největší pozornost je určitě věnována Martinu Červenkovi, který bojuje v organizaci Baltimore Orioles o to stát se vůbec prvním českým hráčem, který nakoukne do Major League. Martin má za sebou již druhý spring training s hlavním týmem Orioles, ve kterém zasáhl celkem do 7 zápasů a zaznamenal 1 2-bodový homerun. Martin během spring tréninku nastoupil na pálku proti těm největším hvězdám MLB. Na začátku března byl bohužel přesunut do minor league campu a už teď je tedy jasné, že Martin začne sezónu 2020 na soupisce některého z farmářských celků organizace. Úspěšný start do sezóny v dresu Charleston Southern University prožívá nadhazovač Daniel Pališák. Startoval již několik zápasů a jeho era se drží na skvělém čísle. Hned jeho druhé utkání proti univerzitě v Kansasu odházel 7 směn a umožnil soupeři pouze jediný hit. Tento výkon mu vysloužil ocenění Nováček týdne. Danielovi tímto gratulujeme a přejeme hodně štěstí i v dalších zápasech. Již druhou sezónu zahájili Vojtěch Menčík a Marek Chlup na univerzitě NC State. Vojta zasáhl téměř do všech utkání svého týmu a daří se mu na pálce. Jeho spoluhráč Marek Chlup zatím čeká na větší herní prostor a tak mu můžeme jen popřát hodně trpělivosti, ať svoji šanci co nejlépe uchopí. Filip Smola již hraje 3. rokem americký univerzitní baseball. Poté, co odehrál 2 sezóny na univerzitě Saddleback v Kalifornii, se přemístil na univerzitu Charleston Golden Eagles. Mistr Evropy do 23 let patří do základní sestavy v týmu. A určitě si nemůže stěžovat na herní vytížení, i když trochu netradičně, spíše v zadním poli. Filipovi přejeme, aby se svou novou pozicí zžil co nejlépe a ať se mu daří i v následujících zápasech. V neposlední řadě je třeba připomenout zámořské mise mladých pušek Davida Bauera a Matěje Vlacha, kteří sbírají zkušenosti a dělají dobré jméno českému baseballu. Další novinkou březnového showtime jsou aktivity. Z každého týmu byli vybráni 2 zástupci, kteří museli během 1-minutových kol uhádnout co nejvíce slov z baseballového prostředí. Prvním párem, který se vám představí, jsou David Nevěřil a Marek Minařík z Tempa Praha. Do čeho chytáš míč? Rukavice. Z Arrows nejlepší, nejvíc hitů hráč. Jason Terrell. Ne, nejvíc hitů. Vykoukal? Nejvíc hitů. Nevím, dál. Change up curveball. Fast?
No. Fázbu. Jo. Minulý rok byl nejstarším hráčem Trevor Powell hit. Nevrátil? Ne, z těch, z Blonska. Byl s námi i na Horské klinice. Ano. Z Draku, první meta, nejslavnější hráč. Pavel Bucký. Nejlepší rozhodčí. Někdo. František Křidlo. Steel. Síla? Krádež? Ne. Můžeš to říkat? Když jsme hráli z repre proti třeba Holandsku. Mistrovství Evropy? Ne. To já nevím, co to je. Co dostal od Barryho? Pálku. Běžet z úsilí o druhou minutu a ty do toho odpoluješ. Hit and run. Klub v Troji. Ten, Sabat. Hlavní kauč nároďáku do 23 let, minulý rok. To je to byl chlup, ne? Jo. Za co hrál, za co byl Barry podepsaný? Indians. Za co byl Dan Vavruša podepsaný? Yankees. Plešatý trenér nároďáku a Draků Brno. Chirurg. Jo, ten Pavel Chadim. Klub v nejslavnější. Český. Český, Draci Brno. Jo. Tvůj kámoš, co z tu hraje Fortnite? Mužík. Asistent národního týmu? Petr Baroch. Ten druhej, co v dugoutu? Mike Miller. Jo. Hráči Tempa Praha získali 16 bodů. Jsme zvědaví, jestli je v příštím kole překonají hráči Olympia Blanska. Jaké zajímavosti se objevily na sociálních sítích od minulého dílu, zjistíme v naší rubrice Social Hit. Koronavirus narušuje baseballovou sezonu. Kvalifikační turnaje World Baseball Classic s účastí České republiky se odložily na neurčito. Major League také odkládá start. Soutěže NCAA se zatím přerušují. V českých luzích a hájích zatím dochází k rušení předsezonních turnajů a nejvyšší česká soutěž neodstartuje dříve než 12. dubna. Bratři Ondráčkové spustili velký projekt celovečerního filmu o českých baseballistech a jejich životech. Pořad In Between můžete i nadále podpořit na serveru hithit.cz. Hráči a funkcionáři Nuklear Střebíč pomohli dobré věci a navštívili Třebíčskou nemocnici k darování krve. Česká rozhlasovská škola sklízí úspěchy. Matador František Přibyl obdržel nominaci na kvalifikační turnaj World Baseball Classic do Arizony, kde měl rozhodovat zápasy skupiny 1 o dvě postupová místa na hlavní turnaj. Mládežničtí trenéři Pavel Bucký a Pavel Chadim absolvovali trenérskou stáž u týmu Major League Baseball Kansas City Royals. Pavel Bucký se tak vrátil ke svým zámořským kořenům. Pomáhat mladým baseballistům se rozhodli reprezentanti Jan Tomek a Tomáš Ondra, kteří navštívili trénink Miners Kladno. Březnový showtime je u konce. Věříme, že jste se bavili a těšíte se již na dubnové vydání. Cibuli.